Čaute lidi, tady já Max, dneska vás vítám u nového videa ze hry Standoff 2. Dneska bych vám chtěl ukázat, jak můžeme na alias na mapě Sandstone nějaké pozičky, které vám můžou zlepšit a budete v tom lepší a budete i víc her vyhrávat. Teď vám to ukážu. Asi první bych začal s UC, tam je trošičku více a hlavně jako nejvíc. Tak. Například, tady, když máme tu Sandstone a nebudete mít prostě prachy, tak prostě kopíte se FS-ku, rychle poběžíte, prostě jenom nůž, tady vyskočíte, čupnete si a takhle se díváte, jak je tu zeď, tak prostě se díváte rovně, máte tu FS-ku a jenom si posloucháte kroky. Když to nikdo nebude, tak už je jasné, že to není nikdo. Ale když budete takhle a slyšíte kroky, tak on si to nikdo neskontroluje, protože každý půjde a takhle se bude dívat. Nikoho neuvidí a mezi tím, když on je někde tam, tak vy jenom přijete a zabijete ho, vezmete si gunu a můžete vyhrát kolo. Další pozičku, kterou jako jen dobrá, jakože úplně celá, tak můžete se tady vybustit a vidíte tam rovnou do paláce, což je i dobrý a jako moc tady tohle to nevyužívejte, protože to je, oni můžou plantnout a vyběhnou a zabijou vás, takže ale jako furt je to v pohodě. Další pozička je tady a tady prostě máte vyvýšený, jste a nemusíte skákat a když budete jako takhle, tak nic neuvidíte, ale když vy jdete tu, tak máte krásný spot na hlavy. Takže prostě oni tam budou a vy je zabijete. Oni vás na to, i když jsou tady, tak vám tam bude vyčnívat a oni si to neskontrolujou a půjdou a pak mu urvete hlavu, což je dobrý. Další pozičku, což je ve dvou, takže jeden si stopne tu a druhý ho vybustí sem. Tím pádem týpek má tam na tom nahoře boxíku, muž vidí tady, úplně všude tady a taky vidí a taky vidí do paláce. A nikdo jako nebude čekat, že prostě někdo bude tam. A ten capek, co je tam, tak prostě vás dá jenom hlavu, což je easy plně. Tak a to je další pozička. Další pozičku, která se moc nevyplatí na alias, ale jako jo, je, že půjdete odsaď, vlastně jak je tady ten Ačko, site, tady vyskočíte na tyhle z té krabice a když to chcete mít rychle, tak prostě vyskočíte a odsaď jumpnete. Když půjdete odtamtud, máte to lehčí. A tady tohle, když je to na čas, tu jenom vyskočíte na balkon a máte docela i rychlý movement, takže tady potom někoho lehce zabijete. Co já neumím, je odsaď vyskočit, což někteří jako třeba umí a je to i dobrá pozička. Další, mám pocit, že to je poslední, jo, poslední. Je, že půjdete vlastně sem, tak jako zpátky na té krabice, vyskočíte na tyhle z té krabice, no a prostě, jestli mě chápete, musíte doskočit na tam tuhle krabici a tady máte hezký výhled na palác, dostane okno do paláce a taky i prostě made nebo víte, co myslím. To je tak asi všechno, co je na tady jako v counterteroristech. Teď když půjdeme do teroristů, tak například už hnedka jako samozřejmě první, tak je tady tohle stojí. I když to moc není nějaký boost, a vám to hodně pomůže, tady si můžete i skrčit, anebo prostě vyběhnete tady
a tady prostě někoho zabijete úplně v klidu a easy hlava. Další bod, který byste se měli hlavně jako hlídat, je když budete prostě jedna a budete tady, tak ten druhý už může být samozřejmě tam. Takže musíte budete zkontrolovat. Čupnete si, podíváte se, nikoho tam nevidíte, podíváte se, jasně, že tam někdo bude, tak ho jenom zabijete. To je taky dobrá věc. Další věc, která je docela i dobrá, no, vlastně, když to budete dva, mám pocit. Ne. Tady k tomu krajičku. A máte tam nějaký malinký pixel na tom. A je to fakt jako těžký. Ale když se vybustíte, tak máte docela v pohodě výhled. Další pozičku, kterou bych i doporučil, tak já nevím, jak ono to vypadá, že to je hodně složité. Což taky je. No a tady se můžete dostat. Je to úplně v pohodě. Jeden tady vyskočí, druhý mu půjde takhle, na hlavu mu vyskočí, ten druhý je tam. Tam žádná bariéra není, mám pocit. Možná tam je, ale to jsem to nikdy nezkoušel. Ale jako to jsem tak zjistil, že to je dobrý. A pokud tam nebude bariéra, tak jako máte obrovitánský rozhled, no. Další pozičku, kterou bych jako i doporučoval i ne, tak když budete v teroristech, tak mám pocit, že když budete mít dobrý rozběh, tak nějaká šance tam je na to, že to tam nějak doskočíte. Po mě to musíte udělat hodně rychle. Ale je to nějak odsaď. A jenom... teď to bylo dobrý. No a vlastně si dostanete odsaď a musíte mít jako asi štěstí, nebo prostě musíte mít dobrý zrovna boost. A tam se můžete dostat a pak máte rychlý movement na ten balkon. Mám pocit, že to je tak asi všechno, co mám pocit, že tu je. Ještě tady zkontroluju. Jo. No a ještě jeden. Když nebudete mít nikoho tady prostě, když budete prostě stečka jakože na přesmate, tak rychlý movement, tady jeden, proskočíte a máte okamžitý jako rychlý movement na to. To je tak všechno. Takže dejte like, odběr se zvonečkem a u dalšího videa zatím čest!